dneska tady probíhá akce Neberte nám naši hru, turnaj pro ročník 2009, to znamená kategorii U7. V Praze snad myslím poprvé v netradiční formě 3x3 bez brankáře. A je to vlastně menší hřiště, které je tvořeno dvěma brankami na každé straně, to znamená, že každý tým útočí na dvě branky a zároveň brání svoje dvě branky a v podstatě mělo by to nabízet hráčům větší volnost, větší možnost rozhodovat se, správně využívat prostory na hřišti a samozřejmě střelit i větší počet branek tím, že jsou zdvojeny. Při těch větších počtech hry se hůř dostávají k té brance, třeba ty zadní hráči, ale tady, když se podívám do toho zapojení, kolik kluků je prostě na míči a jak často, tak si myslím, že to má obrovský efekt pro ty děti. Ne? Myslím si, že na dnešním turnaji můžeme být zatím spokojený, že rodiče se snaží fandit pozitivně a případně prostě podporovat, a někteří víc hlasitě, někteří míň, ale neslyšel jsem tady během turnaje nic negativního nebo nějakou snahu o to vyloženě těm klukům napovídat nebo řídit jim tu hru, a včetně teda rozhodčích, kteří prostě nechávají hře maximální volnost a vlastně, když už je potřeba, tak spíš těm klukům poradí nebo něco vysvětlí, ale většinou ta hra plyne poměrně bez přerušení. A myslím si, že ten tlak obecně hodně klesnul ze strany rodičů i ze strany trenérů a cítím zlepšení. A tenhle ten projekt právě Neberte nám naši hru je úžasný v tom, že právě se vysvětluje těm rodičům, jak by se měli chovat, jak by mohli vychovávat své děti, protože já si myslím, že všichni tady jdeme za stejným cílem a to je právě ta výchova těch dětí.